Dámy a pánové, dobrý den. Vítám vás u dalšího dílu Fresh Orange podcastu. Dneska je tady se mnou Petr Mára. Ahoj Petře. Ahoj Petře, rád vás vidím. A já jsem rád, že můžeme navázat na naše předchozí setkání a spolu se pozastavit nad tím, co minulý rok přinesl v oblasti technologií, zdravého životního stylu a spousty dalších věcí. Ale než přejdeme k tomu, o čem se chceme povídat, tak na začátek možná pro ty, co nás poslouchají, nevidí, tak jenom ještě dokreslím, že tady sedíš a na levé ruce máš dlahu. Tak, což je v podcastu s životní pojišťovnou jako určitě jako dobrý vstup. Tak připravoval jsem se. Co se stalo? Já byl s rodinou na jarních prázdninách a rozhodl jsem se, že si půjdu zajezdit na snowboardu. Bylo to trošku zledovatělý a asi neumím moc dobře padat, takže jsem prostě blbě spadnul, zlomený předloktí, obě kosti, ale teď už jsem vlastně jako v pořádku. Už jsem 2 týdny po operaci a myslím si, že za pár týdnů budu OK. Tak já přeju hlavně rychlý dozdravení a zeptám se, jestli třeba takováhle zkušenost pro tebe jako znamená něco ve vztahu k životnímu pojištění nebo uvědomění, k čemu ho třeba potřebuješ a nepotřebuješ? 100% ano. Vždycky u takové situace řekneš, teď nevím, jestli to zní jako dobře, a můžu za to něco dostat? Nebo jako, můžu z toho dostat nějaký peníze? Takže jako samozřejmě to je ta jedna věc. Druhá věc je zase, která s tím taky souvisí samozřejmě, je kolik peněz teoreticky můžu získat versus jsem schopen pracovat a fungovat dál. Jo? A pro mě naštěstí tahle věc je nepříjemná, ale tím, že pracuji hodně v onlineu, 90% věcí jsem vlastně schopen vyřešit na telefonu pravou rukou a mám svýho AI avatara, tak jako ta největší bolest téhle věci, řekněme jako určitá únava a to, že já jsem vlastně teďka zítra měl odlítat do Spojených států na nějaké jako akce, na který jsem se fakt jako hodně těšil, ale vlastně s tímhle pár měsíců teďka nebudu moc lítat kvůli trombóze, protože to byla otevřená zlomenina. Tak to jsou věci, které jsou nepříjemné, ale zase ti to dává prostor dobrý, nemůžu cestovat, můžu se zaměřit víc na AI, jak jsem schopen některé věci předelegovat, takže já to spíš vnímám jako příležitost zase jako vidět svět jako z jiné zkušenosti a zamyslet se nad tím, jak technologie využívám pro to, aby i v případě, že máš takovýhle problém, tak si to byl vlastně schopen jako vytěžit co nejvíc. Tak to bylo jako covid. Prostě jenom se adaptuješ a hledáš příležitost. Na téma adaptace si vlastně spolu povídáme pravidelně. Tak já ještě jednou přeju, ať tohle epizoda rychle za tebou a můžeš se na 100% vrátit do toho, co přesně všechno chceš. A možná ty jsi to zmínil teďka, že máš avatara, tak když jsme se bavili posledně, tak si říkal, že vlastně 2 roky zpátky říkal, uvažuju o něm, ještě jsem se nerozhodl, že si ho pořídím. Loni si říkal, mámo, zacvičuju ho, tak jestli můžeš říct, jak se vlastně tvoje soužití s tvým zaměstnancem avatarem posunulo, jak ho třeba používáš a co se třeba naučil s tím, co novýho ti to jako přineslo? Hele, já tam učil rezistenci, protože jako člověk, který se v AI pohybuje, jsem měl už několik takových aha momentů, kdy si uvědomíš, ne, že jsi jako zbytečný, ale že jsi docela dobře nahraditelný. A to není příjemný pocit, protože prostě jako homo sapiens máš pořád potřebu, jako, že já jsem já a já jsem důležitý a ne AI. Jo. Ale z hlediska obsahu, který já dělám, což je velmi často to, že sedím před kamerou a mluvím do té kamery, tak vlastně dneska bych byl schopen ten obsah dělat kompletně přes AI. Nechci to dělat, protože bych, nevím, co bych vlastně jako... AI ti může přinést spoustu času a být produktivnější, ale musíš mít ten čas čím naplnit. A mě naštěstí pořád baví dělat to, co dělám, že prostě mluvím do kamery. Jo? Ale třeba teď jsem měl klienta, který po mně chtěl video ve 3 jazycích. V češtině, v angličtině a v kanadské francouzštině. A vlastně já jsem byl schopen udělat jako video v češtině za hodinu a ten zbytek už prostě uděláš kompletně přes AI, včetně pohybů ruky, lip sync, to znamená to, jak mluvíš, titulků, které jsou pod videem. A tam si jako uvědomíš sílu té věci. Takže avatara nepoužívám na věci, jako je teďka pro mě YouTube a Instagram, i když možná, že tady to bude teďka příležitost to tak udělat, ale na biznisové zakázky, kde prostě lidi potřebují, řekněme, mluvící hlavu, která něco vysvětlí v nějakém jazyce. A vlastně můžu to dělat i v češtině, jo, ale tam si pořád říkám, že to ještě nemluvím já. Takže jako symbioza probíhá, ale já se pořád bráním, protože prostě ten starý svět mě pořád jako baví. Takže svět offlineu má svá kouzla. Přesně. Že aspoň víš teďka, až pojedeš do Spojených států nebo do Kanady a spustí na tebe kanadskou francouzštinou, tak budeš vědět, jako proč si myslíš, že to plně ovládáš. Možná ještě jinak. Ty jsi teďka to vlastně dotkl, my jsme se od počátku vždycky bavili o tom, jak v tom prostředí, ve kterém se nacházíme, je důležité umět se přizpůsobit, adaptovat.
redefinovat podnikání, svůj přístup. Teďka vlastně ty znova takovou situaci řešíš. Tak možná jestli za ten poslední rok, v roce 2024, se odehrálo něco zásadního v tom, co prostě ty děláš, do čeho dáváš energii a co je tvý podnikání. Nebo jestli to byl jako evoluční rok pro tebe? Hele, z větší části to byl evoluční rok, já dělám pořád to samý. Přednášky, rozhovory, tvorba obsahu, YouTube. Jo? To znamená, je to tvorba obsahu v různých formátech, ale myslím si, že tam je spíš to uvědomění si, že ten technologický svět se mění strašně, ale jako strašně rychle. Když vidíš trošku toho podhoubí, tak si uvědomuje, že ta změna je, jako teďka to někde jako bublá a ty vidíš pár ukázek, kdy se najednou říkáš, za 5 let to velmi pravděpodobně všechno bude vypadat jinak. Jo? Takže pro mě je to třeba revoluční v tom, že se mnohem víc na AI musím adaptovat, musím mnohem víc zkoušet, zároveň že, z hlediska přednášek, co těm lidem dávám a zároveň i uvědomím toho, že každý týden máš jako úplně nové informace. Jo? Jenom teďka, pokud jsi sledoval AI, tak XAI, že masková firma vydala Groka 3, DeepSeek v Číně, OpenAI vydala Operator a jakoby AI agenta a tak dále. A ty vlastně jako si jenom uvědomíš, že zpracováš informace a za týden už jsou starý a přicházejí další nové informace. Takže možná ta adaptace je spíš o tom, jako být schopen vybírat to, co je důležitý, a to, co já jsem schopen využít pro svou práci. Jo. Takže z 90% je to evoluční, ale uvědomuji si ten trend, který tady jako vybublává a je to velmi podobný příchodu internetu, kdy taky spousta lidí si říkala, jako jo, to není podstatný a dneska je všechno na internetu. A já jako nepochybuju o tom, že svět bude řízený AI za 10 let. Že prostě kdo nebude mít AI, je stejně jako dneska člověk, který má telefon bez mobilních dat a nemá v něm webový prohlížeč a aplikace. Jo. Takže myslím si, že tady to je věc, která teďka vybublává, myslím, že to mnohem víc bude vidět ještě v tomhletom roce a v následujícím. A myslím si, že i to, co vidíme na nějakém jako geopolitickém poli, je vlastně jenom tak trošku jako bitva o to, kdo technologicky bude schopen ovládat a kontrolovat svět a AI a energie jsou ty hlavní trendy, ty dva hlavní směry. Co jsou za tebe ty největší milníky, který, dejme tomu, za poslední rok si v oblasti AI viděl? Zásadní věc z hlediska AI v posledním roce je něco, co se jmenuje reasoning. Jo, my se tady o AI a o takových těch jazykových modelech bavíme už v podstatě 2 roky a je to o tom, že je schopný ti to generovat nějaký obsah, ať už textový, filmový, hudební. To, co je velmi zajímavý a přišlo minulý rok, byl takzvaný reasoning, kdy ta umělá inteligence vlastně jako ona už jako nešla moc nafukovat, ona už jako není moc dat, kde by si ji trénoval. Jo? A ona najednou je schopná přemýšlet, to znamená, ona vezme problém, rozbije ho na menší atomy, na menší části a ty jednotlivě vyřeší a kontroluje si po sobě, jestli neříká blbosti. Což všichni jsme viděli halucinování AI, kdy prostě ti začala psát úplný nesmysl. Jo? A v minulém roce přišla právě tady ta forma toho tzv. Reasoningu nebo jako uvažování, což teďka samozřejmě vede OpenAI, ale právě zmíněný DeepSeek z Číny vlastně byl schopen vyrobit něco podobného za mnohem méně peněz, ne za tak málo, kolik oni říkají, ale byli schopni jako tam udělat pár chytrých věcí. A tam se vlastně jako dostáváme do fáze, což je taková ta první meta umělá inteligence, a to je AGI, General inteligence, která je podobná člověku. A já si myslím, že tam vlastně už jsme, protože dneska máš testy, kdy ta umělá inteligence je na úrovni PhD člověka, který je na vysoké škole. A to si dovolím tvrdit, že většina lidí nemá tady to know-how. Jo? A to je vlastně jako to, co je teďka nejzajímavější, to, co se teďka událo, což pravděpodobně povede k tomu, že tenhle rok uvidíme něco, čemu se říkají AI agents, to znamená umělé inteligence, nebo jako, možná si to představit jako nějakou jako postavu a máš jednu postavu, která ti pomáhá s dovolenou. A ty ti řekneš, ale chci jet s rodinou na takovou dovolenou, chci, aby to tahle vypadalo, chci mít tenhle zážitek. A zatímco bot, jakoby robot, počítač by ti jenom jako našel možnost, a ty bys musel o všem rozhodovat, ta AI už je schopná navnímat tvůj sentiment, tvůj historii, co máš rád, kde jsi byl a dotáhnout ty věci do konce, to znamená, že ti i ten zájezd zaplatí. Neříkám, že tam jsme, ale třeba právě zmíněný Operator jako řešení už jako ukazuje tu budoucnost. Jo? A to si myslím, že bude jako velký zlom v tom, jak zase jako my budeme s technologií pracovat. Ještě otočím. Jedna věc je o tom si ukazovat jako vrchol té technologie, což je to, o čem se tady bavíme, a druhá je probublání té technologie mezi lidi. A co si budeme povídat, většina lidí vlastně pořád s ChatGPT a svět tak jako nepracuje intenzivně, takže myslím si, že tam máme ještě docela jako dlouhou časovou osu, kdy Homo sapiens je schopný se na to adaptovat, ale mě vlastně baví jako vidět ten hrot technologický, protože ten ti ukazuje jenom to, co se bude rozšiřovat dál mezi lidi. Takže podobně třeba si představí, že budeš mít asistenta, dejme tomu na fitness, který ti prostě bude říkat, hele, tohle je můj cíl, a on ti teďka řekne, teďka jako tady ti zamluvím tamhle hodinu tělocvičně, nebo ti ukáže, nebo ti řekne, udělej teďka tyhle cviky a bude jako aktivně vstupovat
Přesně, ale vlastně to už máš dneska. Ty když půjdeš do ChatGPT, řekneš mu, tam je mi tolik a tolik let, mám takový cíle, tady to jsou moje data z ORY, data z WUPu, tady to jsou moje krevní testy, mým cílem je mít 15% body fat, co proto mám udělat v mém věku, tak aby to bylo v pořádku, chci chodit trénovat 3x týdně, doporuč mi cviky. A to už jako dneska ChatGPT zvládne pro tebe jako velmi dobře. A to, co se vlastně bude dít, je, že někdo vezme tu technologii a přesně ji zabalí do toho balíčku, o kterém ty mluvíš. Protože ChatGPT je velmi široký pojem. A to, co se teďka děje, že to přesně jako balíčko je do specifických produktů, protože lidi líp rozumějí specifickému produktu. Mám AI asistenta, který mi pomůže zhubnout, než mám ChatGPT, který umí všechno, protože vlastně jako nevědí, jak s tou věcí komunikovat. Jo? Takže bude tam taková jako produktivizace umělé inteligence přesně do těchto vertikál, o kterých ty mluvíš. My se vlastně bavíme o tom, jak je důležité se adaptovat. Jo? A zároveň sám to říkal, vlastně spoustu lidí vlastně, že ChatGPT sice jako má, používá, ale asi jako výrazná menšina jako pravidelně. A teďka to téma adaptace je klíčový. Objevují se nějaké jako protokoly, jak jako doporučit lidem, jak vlastně se aktivně dostat do toho stavu, že používání umělé inteligence je vlastně tvůj jako denní chléb. Protože já to vnímám, je to podobné jako cvičení, jako změna jako stravy. Je to poměrně jako zásadní, jako mentální změna nějakého pravidelného procesu. Objevují se nějaký hinty, typy, jak bys třeba ty doporučil, nebo obecně jak doporučit lidem ve věku 20, 30, 40, 50, jak se vlastně naučit postupně aktivně používat všechny nástroje? Já tam mám v principu dvě strategie, které na mě fungují nebo fungovaly. Začnu takovou tou, řekněme, jako brutálnější, a to je strach. Jako, ty potřebuješ mít motivaci pro to, abys něco udělal. My jako lidi fungujeme na tom, že máme návyky. Celý náš život je postavený na návicích. Ráno si dám kafe, piju vodu nebo piju džus, mám k snídani tohle nebo tamhle to, jak jedu do práce, celý to jsou jenom návyky. A my se v tom cítíme dobře, protože nad nimi nemusíme přemýšlet. A teď to, o čem my se bavíme, je změna návyků. Jedna z nich je strach, to znamená, bojím se, že přijdu o práci, bojím se, že budu irelevantní a tak dále. Což řada lidí vnímá negativně, ale on je strach vlastně jako dobrá motivace, protože tě to nutí začít dělat věci jinak a máš tu motivaci. Takže pro mě třeba jako tvorba videí na YouTube byla primární motivace. Bojím se, že budu irelevantní, pokud nebudu vědět v online. Jo? Takže ten strach je vlastně dobrý motivátor. Takže buď to se zamyslet nad tím, nebo si přečíst článek, anebo si ptát teďka ChatGPT, dělám tuhletu a tuhletu práci, jak hodně může umělá inteligence ovlivnit moji práci. A pokud ti ta umělá inteligence řekne, že na 80% ji ovlivní, tak máš jedinou možnost, a to je to být schopen tu umělou inteligenci ovládat tak, aby si v té práci byl v těch 10-20% toho vrcholu. Tak to prostě jako je. Jo, to nevymyslíš, to neobejdeš. Takže jedna věc je prostě strach, druhá věc je návyk a pro mě je to o tom, že si prostě do kalendáře napíšeš každý den připomínku klidně 3x denně. To, co teďka dělám, můžu udělat pomocí ChatGPT, nebo udělej to pomocí ChatGPT, což tě donutí, že si řekneš, dobře, já teďka musím napsat ten e-mail, je to otrava, zvládnu ho za 5 minut, ale jak bych byl schopen využít umělou inteligenci, abych to udělal lépe? A vlastně sám sebe dostávat do určitého diskomfortu, aby si šel do ChatGPT a začal si s ním prostě povídat a říct, hele, píšu teďka tady ten e-mail, co mi k tomu můžeš říct? A když tohle budeš dělat nějakou dobu každý den, tak se prostě dostaneš do fáze, kdy máš svého osobního asistenta, který je 100krát chytřejší než ty. Nic ve zlým, ale je to prostě mnohem chytřejší, než jsme my. A můžeš se zeptat na cokoliv a zamyslet se nad tím, co ti říká. A hlavně jako dostaneš ten jako cit pro to, kde to je dobrý, kde to je silný. Jo? A ty tam opravdu jsi schopen konzultovat úplně všechno. To, co bys dneska zavolal svému kamarádovi, můžeš mi s tímhle poradit, tak to ChatGPT ti to řekne hnedka s velmi zajímavým vhledem. A to jsou dvě věci, které já jsem na své testoval a fungují pro mě. A i když se ten svět velmi rychle vyvíjí, tak podle mě je to jako ta bezpečnostní část, kdy jsi schopen mít konkurenční výhodu oproti ostatním lidem. A sorry, ta budoucnost je postavená na tom, že ty lidi, kteří umějí dobře využívat umělou inteligenci a jsou takový jako kurátoři toho obsahu, to znamená, oni dostanou data z umělé inteligence a sami provádějí rozhodnutí o tom, jak je aplikovat a co dělat dál, budou ty, kdo budou vyhrávat. Jaké jsou třeba klíčové nástroje, které ty denně používáš? Hele, já jsem fanoušek ChatGPT, mám rád ChatGPT, protože to byla jako první služba, i když vlastně dneska není nutně nejlepší. Jo? ChatGPT dneska ti umožňuje takový ten jazykový, hlasový mod, kdy si s ním povídáš, ale myslím si, že je vlastně jako jedno. Když chceš jednu radu, ChatGPT je fajn. Pokud hodně píšeš texty, hodně pracuješ s textem a chceš AI, která je vlastně jako příjemná, která se k tobě hezky chová, tak velmi dobré je Claude od společnosti Anthropic. To je vlastně to, co mají nejradši lidi, kteří jako novináři, lidi, kteří pracují s textem a mají jako cit pro text a pro slova a pro jazyk, tak to je skvělá AI. Pokud jdeš víc směrem, potřebuji vyhledávat
a hledám něco, co dokáže prohledávat internet a velmi dobře mi to sumarizovat, tak je to Perplexity. A pokud nemáš problém s tím používat technologie od Muska, tak jeho technologie Grok je jako velmi dobrá AI, která je vlastně trénovaná na Twitteru, respektive na platformě X, což ti dává velmi zajímavý vhled do toho, na určitý jako sentiment toho, co ty lidi na té sociální síti řeší. Takže já používám všechny tady ty služby dohromady a vždycky spíš jenom podle toho, co hledám, co mě dává největší přínos, tak tu danou službu použiju. Kdybych nad tím nechtěl přemýšlet, tak si prostě nainstaluji ChatGPT. Neinstaloval bych si DeepSeek, protože velmi pravděpodobně ta aplikace ti vydoluje data a pošle do Číny, takže to bych jako nedělal, ale ChatGPT mi přijde jako velmi kvalitní univerzální řešení. Jak často třeba ještě googluješ? Hele, pořád, protože to je návyk, to je přesně ono, to je ten návyk. A já si myslím, že to je v pořádku. Jo? Jsou věci, kde chci jenom najít odpověď, když vlastně to není v pořádku. Jako, je to věc návyková, protože prostě na tom telefonu máš velmi rychlý přístup do Safari a do vyhledávání. Ale vlastně si uvědomíš, že dneska jsi schopen to mnohem líp udělat, takže jenom zapneš ten chat GPT a buď to na něj mluvíš hlasem, anebo vlastně zapneš jenom mikrofonek a jenom fakt jako říkáš, co tě napadá. Nemusí to mít vůbec jako srovnaný. Jenom to tam namluvíš, ono to přepíše do textu a dáš vyhledávat a ta AI ti dá jako velmi, velmi kvalitní výstup. Máš nějaký pro sebe výpočet toho odhad, jestli to, že používáš všechny takové nástroje, vedlo k tomu, že zvládáš víc věcí, nebo máš lepší pocit z toho výstupu, který děláš? Nebo jakým směrem to pro tebe přinášelo ten největší jako posun? 100% je to produktivita, ušetření času. To znamená, pro mě dneska přednášku, jakoukoliv přednášku dělám, tak ji vždycky konzultuju s ChatGPT. A ona řekne z času 80%, který bych řekl taky, ale pak tam jsou pár jako cestiček někam stranou, když si říkám, to je zajímavý, to by mě nenapadlo, to by do té přednášky mohl přidat. A kdybych měl jenom ty data vyhledávat a načítat je, tak mi to zabere strašně moc času. Jo. Další věc je sumarizace, kde jsi schopen ušetřit jako, hele, já třeba dneska dělám, když jdu připravovat video. Když jsem dělal to, že jsem se podíval na 5-10 konkurenčních videí. Dneska dám do AI odkazy na konkurenční videa a řeknu, sumarizuj mi, najdi mi to, co je na tom nejzajímavější. A to, co ti dřív zabralo hodinu, máš za 5 minut hotový. To samé jako moje vlastní videa, když je potřebuji připravit kapitoly, analyzovat je, připravit sumarizaci. To je všechno hned a ty najednou si říkáš, jak jsem tohle předtím, jako jak jsem na tím mohl trávit hodinu. Jo, takže ten časový posun je, nebo ta schopnost té produktivity je neuvěřitelná. On je tam spíš jako jiný problém, který si uvědomuješ, je, že čím vyplníš ten volný čas, jo, a ty nechceš vyplnit tím, že koukáš na Instagram a nic neděláš. Takže jsou určitý činnosti, které chceš pořád udělat sám, protože ti udržují mozek v nějakém jako přemýšlecím módu a i když ta AI je velmi chytrá, tak pořád chceš mít schopnost určitě jako rozhodování a schopnosti orientovat se v datech. Jo. Ale jako stlačení toho času z hlediska produktivity je třeba 80%. Čili takhle dneska AI používám v každodenním životě, ale co mě vlastně zajímá, já vidím ten osobní pohled a mě zajímá i ten businessový pohled. To znamená, jak vy AI používáte, je to něco, co pro vás je klíčový a je to machine learning, je to jazykový model? U nás to je velký téma taky, takže máme vlastně ChatGPT, který prostě máme jako vlastní verze, kde nám umožňuje hlídat citlivé údaje, aby ten systém se nepoužíval pro vlastní učení, takže to máme poměrně dlouho. Máme dneska aplikovaný automatický třídičky e-mailů, kde prostě výrazně zrychlí zpracování smluv. Řešíme modely, které pomáhají zrychlit likvidaci pojistných událostí, odfiltrovat prostě věci, které dokážou dělat automaticky, aniž bys prostě potřeboval k tomu fyzický likvidátora, který potom dostáváš, třeba nějaký případ je složitější. Máme, jako pracujeme na modelech, které nám pomáhají detekovat klienty, kteří by třeba mohli být v nějaké té chvíli jako zranitelný z pohledu ukončení smluv, tak aby jsme dokázali ten proces prostě víc jako mít pod kontrolou. Takže těch věcí je jako spoustu, jsou to všechno takové jako praktické věci, které se pomalu do praxe dostávají a jako pro všechny ostatní, pro nás je to prostě velký téma a určitě to je něco, co čekáme, že jako výrazně pomůže s efektivitou nákladů. Takže AI je vlastně všude. Jsme na tom úplně stejně. Petře, díky moc, že jsi udělal dneska čas. Taky děkuju. Vám děkuji za pozornost, těším se na usetkání u dalšího dílu Fresh Orange podcastu. Hezký den. Hezký den.